Zdravím, jmenuji se Tomas a žádám vás o kompletní přečtení tohoto dokumentu. Svět se změnil, a to hodně. Chtěl bych vám teď říct, co se stalo u nás. Doufejme, že to k vám nedojde. V dne 21. května 2067 vědci vytvořili vakcínu na nemoc zvanou jako IKG-510, nebo lidově kyphrodýza. Toto onemocnění bylo provázeno symptomy, jako jsou například dusivý kašel, ztráta paměti, ztráta kontroly nad vlastním tělem, zvýšená lámavost kostí, ochrnutí a slepota. Naštěstí se tato vakcína prokázala jako neúčinná a kyphrodýza se tak vyvinula. Dokázala se nyní šířit vzduchem, což do 2 dnů nakazilo většinou populace Severní Ameriky. Nebylo to však nejhorší. U některých lidí s klaustrofobií se projevila imunita. Jejich tělo vylučovalo speciální hormon, díky kterému byla nemoc poměrně rychle zlikvidována. Já byl jeden z nich. Nechtějte vidět ty lidi, kteří neměli to štěstí jako já. Bylo to jako sledovat chodící mrtvoly. Veškerá ta bolest, která je sužovala, jim brala naději. Spousta z nich se nechtěla nabídnout na testy. Kyphrodýza se dál vyvíjela a tentokrát v lidech podněcovala agresi. Nebezpečí bylo všude. Agresivní lidé vybíhali na ulice a vše demolovali. Pokusil se dostat i do laboratoře, kde jsme byli my imunní. Museli jsme uprchnout. Vědci nás nahnali do vrtulníku. Pilotům dali kopie zdravotnických zpráv a vyslali nás. Je mi jasné, že tam zemřeli. Letělo nás asi 5 vrtulníků. Měli jsme v plánu letět do Washingtonu. U hranice však nastaly potíže. Kvůli uzavření celé oblasti od vnějšího světa nesměl nikdo hranice překročit. Ocitli jsme se pod přesně mířenou palbou. Vrtulníky padaly na zem. Já, stále připoután, propadl panice. Obrazy mého mrtvého těla pod troskami helikoptery naplnily mou mysl. Ne, já nechci umřít. Škubnutím se vytáhl spod sedadla padák, odpoutal se a nasadil si ho. Snažil jsem se pomoct ostatním, ale u některých to byla jen ztráta času. Těch 5 lidí, kterými jsem pomoci dokázal, mi pomohlo otevřít dveře helikoptéry a vyskočili jsme. Dopadlo nás 5. Jednomu z lidí se padák nepodařilo otevřít. Bylo mi ho líto. Nebyl ale čas nazpět. Procházeli jsme bočními uličkami města, aby nás nikdo z lidí ve městě nespatřil. Došli jsme až k Bílému domu. Podle odposlechnutého rozhovoru 2 obyvatel by měli být všichni věci tam. Přišli jsme k bráně a odhalili se. Vojákům jsme řekli, o co nám jde. Že chceme vidět věci, jelikož jsme imunní. Vojáci nás pacifikovali. Já to chápu. Neznali nás. Odvedli nás přímo do konferenční místnosti, kde měli vědci, generálové, lékaři a prezident Hüller poradu. Když zjistili, proč tu jsme a my jim předali záznamy, vzali nás do laboratoří k dalším imuním a další pokusy začaly. Nebudu vám lhát, ani mně se to moc nelíbilo. Lezlo mi to krkem, ale nemohl jsem nic dělat. Nejsem silný, takže bych se ven nedostal. Navíc děláme něco pro naší zem a to za to stojí. Bohužel někteří imuní nezdíleli stejný názor. Malá skupinka o 10 lidech se dostala ven a zničila, co mohla. Dokonce poničila hradbu a tak se dovnitř nahrnula spousta infikovaných. Masakr. Jinak bych to, co se před námi odehrávalo, nepopsal. Infikovaní každého rvali na cáry a toto maso pak požírali. Vojáci nás vybavili zbraněmi a snažili se nás odvést pryč, ale bylo jich moc. Museli jsme se rozdělit. Prostříleli jsme se skrz masy těl a utíkali do lesa. Nemohl jsem dál. Byl jsem unavený a frustrovaný. Oddělil jsem se od skupiny a vyšplhal na strom, sledujíc infikované, jak se hnali za ostatními. Odpusťte mi, prosím. Udělal jsem si provizorní skrýš z chatky v lese. Za pár dní jsem chtěl jednoho z infikovaných a pomocí postupu v lékařské zprávě jsem namíchal protilátku. Míchal jsem jich tolik. Strávil jsem tím celý týden. Jednou se z rádia ozval hlas, oznamující, že za 2 dny odpluje z Washingtonu loď do Evropy.
To byla má šance, jak se odsud dostat. Vzal jsem veškeré své věci a šel na místo odjezdu. Ta loď byla obrovská. Byla to jedna z těch luxusnějších lodí, kterou využívali jen členové parlamentu a senát. Po asi čtvrthodinové prohlídce, zda nejsem infikovaný, jsem mohl nastoupit. Nikomu z nich jsem neřekl o své imunitě. Dostal jsem denní harmonogram a odvedl mě do pokoje. Zamkl jsem se a dále pokračoval ve svých pokusech. Samozřejmě, že neúspěšně. Co jsem si myslel? Nejsem žádný vědec. Vypluli jsme. Konečně jsem se opět cítil živý. Procházel jsem se po lodi s kufříkem chemikálií a zpráv při sobě. Zabočil jsem za roh a strnul hrůzou. Nad ohlodenou mrtvolou se tam hrbil infikovaný. Okamžitě jsem vytáhl pistole a střelil přímo do srdce. Ale ta zrůda se jen otočila a vystartovala na mě. Střílel jsem a trefil jednu ránu za druhou. A třetí rána do hlavy tu bestii přinutila padnout. Na lodi se pohybovala skupinka infikovaných. Fakt už kyfrodvíza dá hostiteli extrémní odolnost. Kde se to sakra bere? Běžel jsem na můstek, ale naše jsem opuštěný. Po zemi se válelo jen trochu látky, mezi kalužemi krve. Zabarikádoval jsem veškeré vstupy na můstek a vzal si zásobníky schované pod stoly. Přešel jsem ke kormidlu a loď otočil směrem ke Grónsku. Mají tam být ledovce. Musím tuhle loď potopit. Snad to vyjde. No a to nás přivádí k napsání tohohle dopisu. Svět to musí zastavit. Tenhle dopis vložím do kufříku, ten připoutám k navukovacímu člunu a pošlu po moři. Prosím, jestli tohle čtete, doneste ten kufřík vědcům. Jste naše poslední naděje. Věřte mi, že nechcete vidět ty zrůdy. Jich vyhublá blédá těla se lepí na sklo můstku. Oči snad nemrkají. Žádám vás ještě jednou. Vytvořte protilátku. Já už víc udělat nemohu. Já už se neobětuju. Hodně štěstí. Přemýšlel jsi někde nad tím, co se stane, když se otočí zády ke svému odrazu. Většina lidí věří tomu, že jejich odraz napodobuje vše, co dělají. Avšak tak to není. Zrcadla jsou portály do příšerného paralelního vesmíru. Pokaždé, když se otočíš, tvůj odraz ti pozoruje. Studuje každý tvůj pohyb a bere na sebe svou pravou démonickou formu. Přeje si, aby se k tobě mohl dostat. Neboj se, to se mu nikdy nepovede. Tedy, pokud nikdy neusneš čelem k zrcadlu, usnuj si čelem k zrcadlu. Škoda. Vzbudíš se a všechno vypadá úplně v pořádku. V místnosti je tma. Otočíš se na pravý bok, aby se podíval na čas na svém budíku. Sranda. Není tam ani tvůj noční stolek, ani tvůj budík. Místo toho je tam zrcadlo. Podíváš se na něj a uvědomíš si, že tvůj odraz tam není. Otočíš se nalevo a uvidíš tam svůj noční stolek. Podíváš se na čas na svém budíku, ale čísla na něm se nedají přečíst. Jsou pospátku. Natáhneš se ke své lampičce, která je nyní nalevo, a zapneš ji. Svítí asi 10 sekund a potom sama od sebe zhasne. Během toho, co svítila, jsi viděl, že všechno v tvém pokoji je, jak má být, až na to, že je to opačně. Ale teď zpět k tomu, že se ti vypnula lampa. Hned poté uslyšíš slabé vrčení. Zní to, jako by to přicházelo zpoza dveří. Jsi vyděšený natolik, že tě tvůj vlastní strach paralyzuje, ale úplně ti uniká, co se vlastně stalo. Nějak se ti povede nazbírat dostatek odvahy na to, abys došel ke dveřím a zamkl je. Nelíbí si jim tvé rozhodnutí. Vzpomeneš se na předchozí noc. Zrovna ses připravil k tomu, aby si zalezl do postele. Zalezl si pod překrývku a myslel na to, jaký jsi měl úžasný den. Obdivoval si svůj odraz, když tě v tom přemohla únava. Zavřel si oči a usnul. Nějak se probudil a vypadalo to,
že něco není v pořádku. Potom ti to dojde. Už víš, co musíš udělat. Vrčení je čím dál hlasitější. Začínáš krábat na dveře. Ty víš, co musíš udělat. Otočíš se doprava, schováš se pod překrývku. Snažíš se co nejvíce to jde usnout, ale nejsi dostatečně unavený. Držíš svá víčka zavřená, ale prostě to nejde. Vrčení a škrábání jsou teď až nesnesitelně hlasitá. Díky tomu je pro tebe skoro nemožné usnout. Škrábání a vrčení se mění na mlácení a řev. Najednou slyšíš, jak praskne dřevo. Jsi k smrti vyděšený. Stále se pokoušíš usnout, ale nejde to. Probije se to skrz a strčí to svou ruku dovnitř. Zrovna začínáš usínat. Konečně. Natáhne se to dovnitř, odemkne dveře a otočí kůlovou klikou. Už skoro spíš. Otevře to dveře, pokračuje to dál dovnitř. Už to skoro máš. Potřebuješ už jen 15 sekund. Jde to dál směrem k posteli. Už jen 10 sekund. Konečně to dorazí k tvé posteli. Zrovna v momentě, kdy se ti podařilo usnout. Z ničeho nic se ozve tichý šepot doprovázeným zápachem špinového dechu. Příliš pozdě, zašeptá to. Otevřeš oči a vidíš to nad sebou. Neusínejte čelem k zrcadlu.